Pro mnohé je to fotbalový génius, jaký se rodí v českých podmínkách jednou za 50 let. Manažer Dortmundu Michael Zorc prohlásil, že na posledním mistrovství světa fází neviděl žádného hráče, který by disponoval podobným talentem. Pro velký fotbal ho vychovala Sparta Praha, do které se dostal hodně zajímavým způsobem. Já jsem přišel do Sparty, když mi bylo, myslím, 6 nebo 7, já už teď přesně nevím, ale vím, že vlastně tenkrát oni kupovali bráchu Sparta a vlastně můj taťka řekl, že jestli chtějí bráchu, tak musí vzít i mě, takže já jsem byl tak jako spíš přibalený bráchovi na cestu. Na jaře 99. mu dal premiérovou šanci v první lize trenér Zdeněk Šťastný. Spoluhráči brzy pochopili, že tomu neduživému chlapečkovi nadělili fotbalové sudičky do vínku víc než komukoliv jinému. Protože měl a má daleko k chování primadony, stal se jakýmsi chráněným maskotem. Já myslím, že jsem tam žádný problém nějak ani neměl. Já myslím, že kluci pak sami začali všímat, že tam s nima trénuje takový hubeňour sami, takže pak nějak, já myslím, že mě tam vzali úplně v pohodě. Já jsem pak vlastně všude bydlel na pokoji s Vráťou Lokvencem, takže ale bylo naprosto v pořádku. Evropa objevila Tomáše Rosického hned na podzim v roce 99. Jeho solo v lize mistrů proti Spartaku Moskva bylo jasným signálem velkým evropským klubům. Pozor, v Česku zraje fotbalista mimořádných kvalit. On sám o sobě hovoří sympaticky skromně. Přednosti? Tak já myslím, že mám docela slušnou přihrávku. Slabiny říkat nemůžu, to mě pak někdo prokouk, to říct nemůžu. Já byl prostě už od malička takový, že jsem vždycky hledal líp postaveného spoluhráče. Na jednu stranu vím, že to je chyba moje, že tam musím tlačit víc a víc střílet, ale mě to prostě většinou nikdy nedá. No, já to vždycky někam většinou musím stejně nahrát, ale na druhou stranu je to zase vlastnost, která se dá, bych řekl, ještě učit a myslím, že to přijde i s věkem. Po Euru 2000 bylo už jasné, že Sparta svůj klenot neudrží. Okolo 19letého mladíka začaly svištět lasa klubových velikánů typu Arsenálu, Liverpoolu, Bayernu a hlavně Dortmundu. Já jsem se strašně bál, když jsem sem šel. Já vlastně jsem rovnou řekl jsem mým rodičům, že musí jít se mnou, že bych to asi nezvládl sám. Všude se připomínalo, že jsem prostě nejdražší hráč Bundesligy ale myslím, že jsem to zvládnul dobře, že jak říkám, že jsem neměl dát si říct jiný starosti než jenom ten fotbal, tak si myslím, že to bylo dobrý, ale po tom půl roce, co přišel Amorozu, tak jsem byl rád, že to už padlo na jako jiný. Tomáš se v Dortmundu půl roku zžíval s prostředím a hned ve své první kompletní sezóně pomáhal výraznou měrou dotlačit Dortmund k titulu a do finále poháru UEFA. Fanoušci si ho zamilovali, slova chvály pro něj našli i velikáni typu France Beckenbauera. Dá se říct, začátku jsem trošku cestoval tou sestavou, nejdřív jsem hrál zprava, pak zleva, pak až jsem skončil teda ve prostřed. Ale já myslím, že na jednu stranu určitě trenér mi tady hodně pomohl, že měl se mnou trpělivost, vlastně jsem ze začátku neuměl tolik německy, tak mi vysvětloval, co a jak ode mě čeká, tady ty věci, takže na jednu stranu mi hodně tady s tím pomohl, ale na druhou myslím, že jsem mu nikdy nedal nějak příležitost, aby mě prostě do té sestavy nedal. Působení v Bundeslize z něj udělalo komplexního fotbalistu. Vyhlášený hračička a Spielmacher umí v případě potřeby zajet do protihráče pěkně peprným skluzem. Tady to prostě většinou musí dělat každý proto, aby v té základní sestavě hrál. No, tady to tak prostě chodí a když to jeden nedělá, tak je to strašně moc vidět. Jak už jsem říkal, v tomhle to mi hrozně pomohl třeba Jürgen Kohler, který mi radil, co a jak mám dělat, jak mám jít do jakého souboje, takže od něj jsem se hodně naučil
i proto jsem se v této činnosti tak o něco zlepšil. Tomáš měl štěstí, že mohl společně trénovat a hrát s dortmundskou ikonou, obráncem Jürgenem Kohlerem. Mistr světa, Evropy, vítěz ligy mistrů i poháru UEFA na něj velmi silně zapůsobil. Fotbalově by se chtěl ale podobat někomu jinému. Když něco řekl, tak to tak bylo a vždycky to sedělo, takže to byl, myslím, kluk, který mi dal strašně, nebo nejvíc z těch, co jsem kdy zažil. No a chtěl bych být jako Zidane. Už teď je jasné, že za nějaký čas bude i Dortmund fotbalovému rozletu Tomáše Rosického těsný. Zemí zaslíbenou je pro něj Španělsko. Nikam ale nespěchá ani nahradit Zidana do Realu Madrid. To by vůbec nebylo špatný samozřejmě, ale Zidane ještě nějaký ten rok bude hrát a do té doby já mám čas se ještě o něco zlepšit. Já už jsem to kolikrát říkal, že bych strašně rád jednou zahrál ve Španělsku. Když vlastně můj brácha hrál v atletiku, tak jsem se za ním vždycky jednou za rok vydal a viděl jsem, jak je to tam všechno dobrý a na druhou stranu já vlastně nemám s tím ještě ani důvod nikam odcházet, já jsem tady spokojený a nikam mě to zatím ven tlačí, nenutí mě to. Klub svýho srdce já, dá se říct, že nějak nemám, ale já nechci nic říkat, abych to nezakřiknul. V Dortmundu si Tomáš zpočátku prošlapával fotbalovou cestičku sám. V létě roku 2001 mu přibyl zdatný parťák. S Janem Kohlerem vytvořili téměř ideální tandem. Je jasný, že když jsou tady dva z jedné země, tak je to všechno, dá se říct, o něco snazší, takže jsem rád, že tady Honza je a myslím, že i ukazuje, jakou má kvalitu teď, že dává góly jak v lize, tak v lize mistrů za nároďák, takže no jediný, co bych řekl, takže škoda, že už mu je 30. Tomáš je ve 22 už dvojnásobným českým fotbalistou roku, uznávanou fotbalovou veličinou s obrovskou perspektivou. Takže se nabízí otázka, nezmínil ho přeci jen ten prudký vzestup a jaké jsou jeho další fotbalové cíle a sny? Jak už jsem říkal, tak bych v žádném případě nechtěl chybět na tom Euru. Určitě bych si chtěl hrát na mistrovství světa a vyhrát ligu mistrů. Já myslím, že nějak hodně jsem se nezměnil, já myslím, že to zůstalo tak nějak stejný, akorát tím ještě víc čokolády, než jsem je dřív.